tak samozřejmě 3 góly, tak doma není to úplně ideální, na druhou stranu si myslím, že jsem tam něco málo chytil a škoda také góly, no, prostě se také nepříjemné, říkám, jednat taková teč a ještě vlastně o spoluhráče, to prostě, samozřejmě to nikdo nechce, ale je to prostě nešťastný gól a prostě to udělalo ten výsledek. No. Tak samozřejmě, když vám vypadne jako nejlepší nahrávač v lize, tak to bude poznat, ale tady je plno výborných hráčů, plno hráčů na papíře, co mají velké jména a jestli nám vypadne jeden hráč, tak nás to nemůže ovlivnit. A tak já jsem se soustředil na sebe, samozřejmě ti diváci tady vždycky budou chybět, jako tady jako v Brně, kde je to vždycky pro to soupeř z mojí kůže, to znám, že to tady nepříjemné hrát a malinko nám to může chybět, no, ale my to neovlivníme. No. Tak ne, myslím si, že únava, teď je teprve polovina sezóny, únavy může mluvit někdy, já nevím, v únoru, v březnu, ale těžko říct, říkám, jako z mého pohledu jsou to maličké věci, prostě blokování střel, vyhrávání soubojů, v obraném fázi trošku více klidu a bohužel to udělá třeba ten gol navíc, no, tady tyhle věci. Já bych se z našeho pohledu moc nedíval na tu tabulku, já bych šel zápas od zápasu s tím, že musíme sbírat body a postupně za 5, za 10 kol se to zase bude minde, no, tak prostě to tak je a samozřejmě tady na to nejsme zvyklí a budeme se snažit dělat to naši práci a zlepšovat se tady v těch maličkostech, které pak třeba ten výsledek udělají.